Obědy pro veřejnost začala od 1. dubna opět vařit a prodávat centrální školní jídelna Litoměřice. Organizace, která je příspěvkovou organizací města, tímto způsobem hodlá využít volných kapacit. Od uzavření základní škol totiž zabezpečovala pouze závodní stravování firem. Běžný provoz ale zatím není možný. Teďka nemůžou chodit, máme zavřeno pro veřejnost, ale umožnili jsme od 1. dubna prodej z okýnka, který je tady za náma. Takže veřejnost každý den od 10.30 do 12 hodin si může přijít a do jednorázových obolů, který my poskytujeme, si můžou oběd odebrat. Bude chlazený, šokově, hygienicky balený, takže zabraňujeme šíření nějaký nákazy. Máme sníženou nabídku, ale máme možnost výběru dvou hlavních jídel a jedné polévky. Zaměstnanců máme dost, jsme všichni zdraví, což je pro nás důležité, je to na prvním místě. A chtěli bychom pomoct veřejnosti, protože to je složitý pro všechny, nejenom pro nás. A umožnit jim v dnešní době trošku ušetřit času, řekněme, nebo času a námahy s přípravou jídla a možnost si ulehčit, řekněme, tu práci, protože spousta lidí je doma, a, nebo spíš dětí a rodiče chodí do práce, tak by to měli jednodušší a tu možnost měli. A samozřejmě i penzisti mají možnost. Oběd je nutné den předem objednat dle jídelního lístku zveřejněného na webových stránkách www.centralka.cz a to e-mailem na adrese provozni@centralka.cz nebo telefonicky nejpozději v den odběru do 8 hodiny ráno na telefonním čísle 416 735 061. Výdej probíhá od 10.30 do 12 hodin z okénka u vedlejšího vstupu do jídelny ve Svojsíkově ulici. Cena jednoho oběda, který se skládá z hlavního jídla a polévky, činí 80 korun, a to jak pro děti, tak i pro dospělé, a zahrnuje i jednorázové obaly. Z hygienických důvodů není možné prodávat obědy do vlastních jídlonosičů.